kolébky do hrobu. To bude drsný. Neboj, to zvládneš. Moudronos už něco zažil. Člověk je mladý, krásný, zdravý, bohatý a šťastný. Ale je i starý, nepohledný, nemocný, nemajetný a nešťastný. Teď si vyber. Kolečko z budíku? Nikdo nemá čas, ale hodinky má každý. I pes? Vše živé má neviditelné biologické hodiny, které měří čas. Od kolébky do hrobu. Čas běží mláďatům už v maminčině bříšku. Čas teče, plyne. Plyne s tvrdým i. Čas běží, prchá, pádí, letí. Čas se vleče, dokonce se i prý zastaví. No, to by musel stát vesmír. Pokud vím, to se ještě nestalo. Postavit se na zadní to umí málo živočichů. Vy nejspíš patříte mezi ně. Kdy se to podařilo tobě? Asi tak, když mi byl rok. Nohy vás už pak nesou celý život. Tisíce kilometrů. Pokud nesedíte jako balvan a dobře se o ně staráte. Chodidla jsou jediným místem, které nás spojuje se zemí. Ve stáří už nás hůře nesou a někdy i neunesou. Veselý i smutný. Takový je život. Ve vodě nám chůze nepomůže. Musíte se naučit plavat. A dobře plavat. Létání přenecháme těm, co mají křídla. Andělům? Nesmíte být ale rychlejší než váš anděl strážný. Nejprve vám pomáhají rodiče. A jak dospíváte, přechází správa života do vašich rukou. Správkárna života? Tam by bylo asi pěkně nabito. Životospráva. To je způsob, jak žijete. Co jíte, jak se pohybujete, jak odpočíváte, jak se staráte o své zdraví. Za jediný rok se naučíme číst a psát. Většinou se to podaří hned v první třídě. Nezapomeneme to o prázdninách? Myslím, že ne. Ani když vychodíme školu? Dovednost na celý život. Člověk je na zemi hostem, tak den pod ní k smrti rostem. Zavírat oči před stářím a smrtí nepomůže. Na každého jednou dojde. Zázraky se dějí v pohádkách. Ale každý nosí pomoc v sobě. Umíte se rozdělit o přátelství, lásku a dobré slovo? Víš, jak říká máma staršímu bráchovi? Puberťák. Víš, co to znamená? Puberta je období, kdy se člověčí mládě proměňuje v dospělého jedince. Čeká každého? Nevyspíte se z ní do druhého dne. Trvá 2 až 3 roky a promění vaše tělo. Pubertě zůstávají rodiče stále vašimi nejbližšími. Přesto budete mít s nimi problémy. Nebo spíše oni s námi. Někdy budete protivní svému okolí. Jindy sami sobě. Ale vyrostete z toho. Zvířata mají také pubertu? Vlastně ano, ale mnohem kratší. Mláďata se musí o sebe postarat, rychle dospět a založit rodinu. Zvířata a rodinu? No, někdy to zvládnou lépe než člověk.
raději snad být zvířetem. Mají společnou babičku a dědečka. Tak to jsou sestřenice a bratranci. Ani vlastně nevím. Stáří bolí? Když ty jsi nemocný, také ti není nejlépe. Ve stáří je člověk nemocný více a musí častěji odpočívat. Přemýšleli jste, jaký je rozdíl mezi samotou a osaměním? Navštivte své stařenky a stařečky. Uděláte jim velkou radost. Cesta domů bude tou nejlepší, po které šlapali. Kdo je vážně nemocný a má možnost, aby se o něj starali doma, prožije rád konec života v kruhu rodiny. Mezi svými nastane smíření s neodvratným koncem. Je to přání většiny z nás, ale ne každému se to podaří. Jsme na táboře? Normální rodinka. Neperou se? Když se mají rádi a respektují se? Co to je? Váží si jeden druhého. Každému to asi nejde. Měl by se ale snažit. Byl jednou jeden domeček, v tom domečku stoleček, na stolečku mistička, v té mističce vodička, v té vodičce rybička. Kde je ta ryba? Kočka ji snědla. Kde je ta kočka? V lesi zaběhla. Kde jsou ty lesy? Na prach schořeli. Kde je ten prach? Voda ho vzala. Kde je ta voda? Voli ji vypili. Kde jsou ti voli? Páni je snědli. A ti páni? Na hřbitově zakopáni. Lidské tělo vyžaduje dobrou péči. Jako auto. No promiň. Třeba srdce. To je jen cval. Ale co má starosti? Kolik přečerpá krve? To náhodou vím. Za jednu minutu asi 5 litrů. Denně jednu cisternu. Vynásob to počtem dnů a roku. 2 628 000 × 102 to je... Dělej, čeká na nás děda Prokop. Počkej, 262 milionů. Co se kope tady? Brambory. Brambory, ty se dají koupit. A proč by babička nemohla pěstovat na zahrádce brambory, když jí to těší? Víš, jak dobře chutnají? Každá babička stará je veselější z jara. Jaké je vlastně stáří? Nikdo se mu nevyhne, stejně jako konci života. Máš nějaký recept? Žít tak, aby člověk potěšil víc lidí, než naštval. Kdo žil dobrý život, má na co vzpomínat. A vzpomínky vám nikdo nevezme. Neztratit zájem o lidi, přírodu a věci kolem. Na to potřebujete rodinu a přátele, kteří pomohou, potěší a popovídají si. Babička Marie Špidlenová žije velmi skromně. O to více je šťastná. Já se jmenuji Prokop Vejdělek. Narodil jsem se 12.12.1909. Kolik je Prokopovi roku? 102. Já se domnívám, že by to dělal dobře, když se člověk může pohybovat venku, že jo, trošku je to fyzická námaha nějaká a to je bezpozdě potřeba, když zůstane člověk sedět doma a nehne se, to je malé, to je začátek konce.
Kouřit jsem se nenaučil. Paštáta nekouřil, takže doma jsem to neviděl. Za celý život jsem v nemocnici byl jedenkrát a to, když jsem si na malý face zlomil nohu. Celý léto byla k dispozici zelenina. Petržel a Mariánku a takové věci. Přítlých, když je čerstvý. Jsme se si těšili na porcinkuli, pak tam byl františkánský klášter, tak vždycky o ty porcinkuli to horní náměstí zaplnil kolotečema, houpačkama, pak jsme prachy neměli na kolotoč, tak jsme tlačili. Můj táta měl nějakou představu, že si vyberu nějakou bohatou nevěstu a já na potvoru jsem si vybral ženskou, která neměla nic. No, to bylo před válkou. Dlouho před válkou. Tehle těch šest vnoučat má dneska 12 pravnouček. A jsou to sami kluci a akorát dvě holčičky. A už ten nejstarší už má 21 let. Děda Prokop je spokojený na zahradě i doma, kde nejraději čte. Taky pěkný stařík. Na každého jednou dojde. Narodí se, roste, sílí, kvete, zraje, opadává a znovu dokola. Narodí se, roste, sílí, kvete, zraje. Vlastně jsme tu jen na chvíli. Málo kdo má to štěstí dožít se úctyhodného stáří. Ve zdraví. Délka života je dána geneticky. Geneticky? Zdědili jsme ji po předcích. Neseme si ji v sobě od narození. Dá se prodloužit? Někdy. Ale jen aktivní část života, tedy doba, kdy se umíme postarat sami o sebe. To já umím už dávno. Ale ve stáří přijde čas, kdy už to snadno nepůjde. A budete potřebovat pomoc, jako když jste byli mimina. Byl jsi už v nemocnici? Asi dvakrát. A pamatuješ, jakou jsi měl radost? Když tě přišli navštívit? I moudronosí návštěva potěší. Na cestě od kolébky do hrobu nejste sami. Je dobré čas od času podívat se i do zpětného zrcátka. To děláme v autě často. Možná vás chce někdo předjet. A v zrcátku zahlédnete i případné ztráty a nálezy. Rozloučení s lidmi, které jsme měli rádi, přinese zármutek a slzy. Dříve se pochovávalo v rakvi do hrobu. Tělo přijde do země. A co duše? Někdo věří, že se dostane do nebe. Nebo do pekla. Jiní si myslí, že se znovu převtělí do dalšího tvora. Někdo si nemyslí nic. Zeptejte se doma, jak je to u vás. Loučíme se hudbou, slovem, květinou i modlitbou. Častější je pohřeb žehem, kdy neboštíka spálí v krematoriu. Popel se v malé nádobě, které se říká urna, uloží na hřbitově nebo se rozptýlí při smutečním obřadu.
Dlouhá je cesta od kolébky do hrobu. Hleďte, ať se samota nezmění v osamění. Babička Marie je šťastná. A děda Prokop je spokojený 102 let. Radujte se i vy. Užívejte života jako oni. Ale pamatujte, že na cestě životem to veselé vždy není. Moudronos vás pěkně prosí. Nedívejte se na ní, až do ranní rosy. Ať vám neopuchnou tváře, oči, nosy.